Mariánské lázně, světoznámé léčebné středisko, získává si světovou pověst i po jiné stránce. Každoročně je zde pořádán mezinárodní filmový festival, který dovede přilákat četné hosty z republiky i ze zahraničí. Mezinárodní festival v pořadí už třetí byl zahájen v kině Casino. Účastníky festivalu pozdravil ústřední ředitel československého státního filmu inženýr Linhart. Připomněl letošní 50. jubileum českého filmu a zdůraznil krásnou myšlenku mezinárodního bratrství pokrokových filmových pracovníků, již byl dán výraz záměrným výběrem z jejich tvorby. Náš letošní festival chce ukázat, jaký je úkol filmu pro lepší svět. Po slavnostním zahájení byl promítnut první film festivalu Píseň tajky. Tento sovětský film měl velký úspěch a doufáme, že jej brzy uvidíme na plátnech našich kin.